Bav! Tohle jsou ti největší borci. Hlavně pak moje fialové ruky. Capsaron 42, Studio Wolf TV, Tereza Kubátová, Strobex a Alzík Alzík. Děkuju. The following video shows a child who's lying in bed with his father. Tak to vypadá, že teda otec a syn byli sami doma. Mm-hmm. This was their footage. Tak, jste natočili. Aha. Orb. Tak se dožije, stane se něco. Vedu svět. Jako nedivím se, že jde zatím otcem, no. Okay. Jako na druhou stranu my nevíme, jak je ten barák situovaný, jo? Jako, že ano, jestli, to... jestli tam třeba nešel a nezavřel, no, ale jasně, ještě, no. Asi nebude všechno. The father believes that something paranormal had occurred. A mně přijde teda jako děsivý, že očividně to světlo v té koupelně bylo rozsvícený záměrně a to jako kdo bude platit tu elektřinu, mi řekně. Jako jo, ale co ty ještě peněz. Jako jo, no, ale tak... Já to chápu. Možná, že na to ten duch upozorňoval, víš? Jakože... Třeba ten... Nechcete mít rozsvícenou úplně všude! Samozřejmě nejhorší na tom je, že my tady u těch videí nemáme nikdy moc informací, většinou dostaneme jenom to samotné video a nebo pár řádek kolem toho, který dovysvětlou to video, ale víc vlastně ne, takže se potom těžko vlastně dělá nějaký závěr. Jasně, jako je asi zbytečný řešit, jestli je to fake nebo není, protože... Je. Jako samozřejmě je to zbytečný, no a zrovna tady by to bylo strašně jednoduše sfalšovaný, že jo? Spíš bychom měli řešit, jak je to působí být to video. A man is woken up late at night after hearing strange noises inside his house. Muž se probudí uprostřed noci, protože slyší zvláštní zvuky v jeho domě. Vezme kameru a jde potom do mě, no. A jde, no. Já si, jako takhle, já... Nejdřív jsem chtěl říct, že mi přijde zvláštní, že bych se jako probudil, slyšel divný zvuky a první věc, co bych vzal, by byla kamera, ale pak mi došlo, že se ti to může hodit u soudu. Takže vlastně to chápu. Strange things always happen in my house, and it's only now that I've tried to film some of these events. Jasně, pořád jsem tam dělal divné věci a něco natočil, ale co? Tak ukáž. Ave. Alvin. Shit ain't funny, man. Já se vždycky jenom představuju ty duchy, víš, jak se prostě rozběhnou a... JO! As soon as Marvin heads back inside after checking the garage, a loud thump is heard inside the house. It isn't until seconds later that the light fixture is seen swing back and forth on its own. Jakože to byl zvuk toho, jak to rozhoupal, jo? On se houpe ten. As though someone had swung it lightly. And of course, as anyone would, Marvin runs away and heads back to his room, where the video comes to an end. As if what occurred that night wasn't chilling enough, Marvin had caught footage of something else that has left him even more disturbed. Takže natočil ještě něco. What was supposed to be a video of him showing off a neat feature he discovered on his motion sensing gaming device. Ale ne, Kinect. To je taková SLS kamera z toho bude, ne? Hey you guys, I just wanted to show you guys a pretty quick feature of the Xbox One and its Kinect. It actually has a pretty cool night vision that I just found today.
If you guys already know it has night vision, then I'm gonna show the people who don't know. So right now it's completely dark in this house right now. All you can basically see is my Xbox One controller. Now I'm gonna switch on the night vision for you guys. As you can see, it's just, it lights up the whole room. It's actually a pretty cool feature. I don't know if they have an app for this or whatnot, but they also have this version of the camera. I don't know what it is. Yeah. I think it's either infrared or something like that. And then back to dark. As you can see, all you can see is my Xbox controller. And then back to night vision. It's actually, you know, pretty cool feature for the Xbox Kinect that I haven't really heard of until now. Maybe they have an app for it or something like that. But yeah, thanks for watching. Two shadow-like figures can be seen manifesting behind him in what appears to be the kitchen. Dvě? On říká tu? Jo, možná tady ta postava a to, co je zatím, se vypadá jako stín té postavy. The first one is seen moving about for just a few seconds before heading downwards and then disappearing. Whereas the other shadow appears at... Proč jsou tam dvě postavy a ta jedna postava se klekla? Pojďme dál, toto sledují děti. The few seconds before heading downwards and then disappearing. Whereas the other shadow appears afterwards and vanishes soon after night vision mode is turned back on. It's obvious that he hadn't noticed that. Oni se schovali, oni byli jako, ale ne, jsme na kameře. Oni se chtěli jenom udělat jídlo prostě. Jo no. Jednou za tisíce letí prostě se chtěli udělat jídlo. Prostě ten zákon, jednou za tisíc let si můžeš udělat jídlo. A on si zrovna musel prostě zkoušet ten Kinect. Yes, until rewatching the footage. And, as you might expect, it was after watching it that he couldn't help but think that something unexplainable was caught on camera. Now most viewers seem to believe that a ghost or an entity of some kind was caught on film. Já nevím, no, mě přišlo takový zajímavý, že šel prostě prozkoumávat zvuky v domě s kamerou místo zbraně, ale dobře, ale já třeba obecně přemýšlím, co bych dělal, kdybych zjistil, že v mým domě se něco takového děje. Jo, my máme ten druhý dům, ve kterém jsme párkrát přespávali a tam se děly divné věci. Ale mě to třeba nechává chladným, protože většina z těch věcí se dá nějakým způsobem vysvětlit. Navíc tam ani normálně nebydlíš. Tak? A navíc tam hlavně jako normálně nebydlím, takže to nemusím řešit, jenom se mi tam teda jako nechce moc přespávat. Ale kdybych jako se něco takového dělo u mě, já nevím, co bych jako dělal. Tak pojďme dál. Takže čtyřka. Nebo nedokončený akt. This next video shows the father, who's recording his son playing a video game, when something very unsettling is caught on tape. The father in question is known as Ernesto Spinoza. A já vím, proč má jenom 18 odběratelů, protože natáčí let's play takhle. Unlike the other videos, these two have shown something that has caused concern among viewers of his content. The first video was posted not too long ago, and what's captured in it is pretty creepy. Be sure to look closely, or you'll miss it. Já jsem už, já la tienen ahí. Ya la tienen ganada. Eso. ¿Qué, bro? ¿No se dio la canción? In case you missed it, a baby doll can be seen moving on its own. Okay. Ernesto had it. Se chtěla jenom najíst, taky. Taky uběhlo těch tisíc let. No. A tak jako tam zase otázka, jo. Je to prostě hračka, která se normálně hýbe, tím pádem to se mohla pustit sama nějak. Pokud je to hračka, co se normálně nehýbe, okay. At the start of the clip, we can see his daughter dancing around in what appears to be the living room, when all of a sudden, something truly frightening is caught in the background. Take a look. A dark figure passes by quickly and inside another room before the door shuts on its own. Like the video before, viewers have suggested to Ernesto that he and his family should leave the house immediately. Although he appreciates the concern, it seems that he won't be leaving anytime soon, given that there haven't been any more strange occurrences in his home. The following video was suggested by Melanie M., who writes, takže ona říká, že dřív sledovala televizi hodně, včetně reklama, že byla v Chile jedna reklama, která jí vždycky děsila, respektive měla pocit, že je na ní něco fakt zvláštního.
prej bylo víc lidí takových, no, co měli. Jo, co to viděli, nebo co jim přišlo zvláštní. Ano. Tak je to reklama. Tak teď nám přehrál. Ano, celou reklamu. Celou reklamu. A my máme hledat ducha. A pojďme. Kde je duch? Ta hudba je originální. Jo, takhle ta reklama byla, no. Teď srazila toho kluka a od téhle chvíle je to ten, je to duch. Nevím, nějaká věc tam je jako vzadu. Oh. A jo. OK. Na mě to spíš působí, protože tohle je reklama, jo? Takže tohle není fake v takovým tom pravým slova smyslu. Prostě tohle se jako reálně stalo. Tohle jenom natočil. Ale na mě to spíš působí, jestli říkám, jestli nikdo neměl jako 2000 brain nějaký jako nápad, že si řekl, dáme do té reklamy náhodný děsivý ksicht, který s tím vůbec nesouvisí, lidi o tom budou mluvit. Jako. A nebo prostě byli hloupí a byl tam ondras kameramana nebo někoho. Jo, prostě buď byli až moc chytří, anebo až moc hloupí. Hele, ukaž, mě zajímá ta reklama jako reálně. To... Ah, to je ono. ¿Se acuerdan de esa pareja de padres guardadores que tanto lucharon por quedarse con esa niñita que estaban cuidando? Cuando los vi, no pude dejar de recordar esa frase de la madre Teresa de Calcuta que dice: una criatura es un regalo de Dios y si no quieren a esos niños, déjenmelos a mí. En mi vida he conocido a más de una persona que me ha dicho... Ya no vím, že bys toho nevšimli, to přijde takový... To vypadá jak Beetlejuice. Jako trochu jo, no. Já bych fakt jako víc věřil tomu, že to byl nějaký big brain moment, že ono totiž očividně se o té reklamě mluví, i teď. Hmm. Tak bych prostě řekl, že to tam dali kvůli tomu, aby se lidi o tom povídali a říkali, ty, v té reklamě je prostě duch. Možná. Jo, takže bych se vůbec na to nedivil, je to vlastně docela chytrý. Má to nějaký duchy, můžete posílat. A jdeme na dvojku. The following photo was submitted by... Tak tohle je hodně děsivý, ale... Tona Putra, who writes... There was a family in Indonesia who went to a cemetery to commemorate members of their family who have died. Vlastně, v Indonésii nějaká rodina šla na hřbitov, vlastně. The family was at the cemetery for almost the entire day. Byli tam celý den, okej. Okay. Tak možná to bylo nějaký výročí něčeho. Je to možný, no. A dělali se fotky. Jo, večer, než odešli, tak si udělali pár fotek. Jako takhle, ta fotka je sama o jako sobě chápu, zvláštní, ano, ale... tady vzadu je ta postava, ale... Jo. Dokáže mi někdo vysvětlit tady toho týpka třeba. No i tohle toho týpka. Nebo tady to, ano, víme, tady co má z hlavu. Co se stalo tady? Jako jo. Proč jsou všichni? To je vlastně série zvláštních příhod tohle. I to dítě jako, co se to kurva děje s mámou? Paradoxně, tady ten týpek možná vypadá nejvíc normálně. Jo. Tato já bych se vytiskla a někde si to nalepila, protože to je tak random fotka. Jako jo. The family also thinks that something supernatural was caught in the photo. They believe that this may have been the ghost of a child whose own gravesite is at the cemetery. Although it's not clear as to who... Nefotí se na hrobu, že ne? Já právě přemýšlím, no nejenom nefotí, já přemýšlím, na čem ten týpek sedí. Já obecně ano, jako přemýšlím... Ano, o tom přemýšlím, jestli to není nějaká taková ta... Možná na urny, nevím, já nebyl jsem nikdy v Indonésii, jo, takže nevím, jak to tam funguje, možná tohle je kolorit, jakože takhle to děje. Nevím. Ale pokud třeba sedějí na nějakým místě, kde jsou buď urny nebo něco podobného, tak bych se nedivil, že nějaký duch přijde jako, co to děje? Jako nevypadá šťastně, takhle. Tak a tohle musí být to nejvíc děsivý, tak se připravte. On August 6th of 2016, a small channel had posted a video of two security guards who appear to be inside a school. Takže dva strážní, nebo ne strážní, hlídači šli procházet školu. Takže jeden z nich řekl, že slyšel nějaký zvuky a šli se tam podívat a to, co najdou, je nechá prostě překvapí. Spuknuté. A speechlessnuté. This is what they caught. Proč, já nevím, jakože já chápu, že to je rok 2016 a můžeš mi vysvětlit, proč mají všichni takovýhle kamery. Jakože já jsem si třeba kupoval mobily třeba za jako 3000, 4000 a jako dělal jsem z nich normálně vlogy a ty vlogy, OK, neměly úplně nejlepší kvalitu, ale rozhodně neměly lepší kvalitu, jo, než to. Já nechápu, co ty lidi jako dělají, jako dobře, Argentina, chápu. Možná to je to, jak se to video všichni jako přeposílají a tak, že to třeba je to... Je to možný, no. Ale... Čeko říct. Sí, Europa, a mí que por allá. Guay, no sé.
de Kyra. After panning the camera towards an empty classroom, we can see a chair that is strangely placed near the doorway. It isn't until seconds later that the chair moves on its own, causing both men to flee as far away from the site. The video's description claims that both men had encountered something paranormal, which appears to be the case. Jen prostě ten duch za tím rohem jenom na ten provázek. Zloděj prostě tam za provázkem a haha, konečně mám volné pole působiště a začínám prostě krást všechny ty promítačky a nevím co všechno, počítače a tak. Jako samozřejmě tohle je asi dost lehký jako na sfejkování, ale kdo ví, my jsme tam nebyli, tak třeba... Kdo ví? I'll leave it to you to decide as to whether or not something paranormal had occurred. Ale byli tam had both lepší. Guards encountered something beyond explanation, or was this something else? Ta škola je nakřivo postavená. Jsem to vysvětlil. To vysvětlil, vysvětlená. Thanks for watching. Tak jo, tak tohle bylo další video. Pokud byste chtěli, bychom natočili nějaké další, tak tady chci aspoň 200 lajků a napište do komentářů. Bojím. Mějte se krásně, dejte like, sdílejte, odebírejte, pokud mě chcete podpořit a vstříknout mi nějakou podporu přímo do žil, tak mi můžete dát super díky, koupit si členství a nebo hrdinství na mém kanále. Tohle už opravdu všechno, mějte se krásně a krásný, dobrou noc. Dobrou noc.